Dobrý den, vítejte v podcastu na Okružní, já jsem Klára Havlínová a dnes jsou mými hosty Ondřej Zenko. dobrý den. Dobrý den. A Jakub Gershl, dobrý den. Dobrý den. Z carsharingové společnosti GoDrive v České Budějovice. Um, děkuji, že jste přijeli pozvání do podcastu. Um, můžete mi říct, jak vzniklo vaše partnerství se školou E? No, tak uh, my tu službu provozujeme tady v Budějovicích a tak se samozřejmě nabízí, že... Uh, Jedni z těch zákazníků, kterými který jsme rádi oslovili, jsou mladí lidi a především jako vysokoškoláci. Takže e, se to nabízí, e, ty partnerství hledat s těma školami, které tady jsou, což je vlastně Česká univerzita a vaše škola. Mm -hmm. Takže takhle jsme spolu začali nějakým způsobem asi se otykávat a mm -hmm. nějakým způsobem ladíme nějakou spolupráci. Nebo rádi bychom naladili správnou spolupráci. Mm -hmm. Můžeme teda ještě představit vás a společnost GoDrive nějak stručně? Nebo i klidně na stručně. Tak já jsem Ondřej Zenkl a tady v Budějovicích podnikám jako dopravní projektant. Mám tady dopravní projekční firmu, což je vlastně to, co mě živí. A, a tady Kuba je, je můj kamarád z mládí a, a vlastně spolu jsme on k tomu se ještě dostaneme, dostali společnou myšlenku, něco podniknout, to je to sdílení aut. A, a tu službu si Kuba představí možná líp než já v chvíli. Jo, já jsem už na začátku, když jsme když jsme řekli, že chceme uh, dělat casharing, uh, tak jsem říkal, že to je takový jako, je to anglikanismus, je to slovo, který není příliš známý uh, českým zákazníkům a proto jsem říkal, že jsme vlastně jako něco jako chytrá autopůjčovna. To znamená, ten zásadní rozdíl oproti autopůjčovně, vy někam se musíte dostavit, že do nějaký kanceláře, kde mají otevřeno od do, většinou tam nemají otevřeno ani o víkendech, tak tam s váma potom se píšou nějakou smlouvu, okopírují si doklady, trvá to ten proces jako relativně dlouhou dobu. Tak ta chytrá autopůjčovna spočívá v tom, že tady ty bariéry, všechny škrtnete. A pomocí mobilní aplikace, to znamená, stačí chytrý telefon, tak tu registraci do car sharingu, to znamená to, co jsme si říkali, uzavření smlouvy, zaplacení, přidání platební karty, ověření dokladu, to znamená doklad totožnosti a řidičský průkaz, tak to všechno uděláte během prostě několika minut skrze tu aplikaci. My si vás online prolustrujeme a pokud je všecko v pořádku, tak s námi můžete začít jezdit, což je obrovský benefit pro ty lidi, kteří se rozhodnou, že teď potřebují to auto, anebo to může být benefit i pro třeba turisty, kteří přijíždí do Českých Budějovic a samozřejmě nemají jakoby čas si vytvářet nějakou dlouhou registraci, chodit potom do nějaké, do nějaké kanceláře a čekat dva dny, než, než jsou schváleni. Takže ten, ten benefit je tak, že je to vlastně jakoby okamžitě do několika minut můžu jet autem, který, který si vyberu. Uh -huh. A jak vás napadlo, že budete mít car sharingovou společnost zrovna? No, o, ono to vzniklo tak, že jak jsem říkal na začátku, tak já se tady v budějících živím dopravním projektováním, takže ty problémy ty dopravy tady nějakým způsobem vnímám. To je oslav, okruh, který mě je mně blízký. A Kuba je fanoušek do automobilismu, a je to vlastně jeho je že se a rozumí víc technickým věcem než já. A jak jsem zmiňoval, my jsme jako dlouholetí kamarádi, tak jako každá jiná myšlenka, nebo spousta jiných myšlenek vzniklo samozřejmě v hospodě u piva, kde jsme prostě říkali, tak jako co bychom dělali, oba máme nějaké práce, který nás jako živí. A chtěli jsme to ještě povýšit, něco co by nás jako víc naplňovalo. A, a samozřejmě Karšenek, jsme ho nevynalezli, my jsme prostě to někde odkoukali, že se nám to líbí v těch velkých městech a, a vlastně na, těch, na západě už i v městech v měřitku Budějc, i menších to způsobem funguje. Uh, a nám se to líbilo, tak jsme si říkali: Hele, pojďme to zkusit uh, i tady v Budějovicích. To tady prostě nebylo, málo lidí to znalo, což vlastně byl i ten největší problém v těch začátků, že to tady jako nikdo pořádně neznal. Uh, a říkali jsme si: Zkusíme to. A asi takhle jsme začali. Uh -huh. A jak dlouho to Pšum. funguje, teda? Uh, my budeme mít v květnu letošního roku sedmé výročí. Uh -huh, uh, já jsem možná ještě. Uh -huh. Uh -huh, uh -huh. se. Napadla mě totiž jedna taková věc, teď jako Ondra o tom mluvil. Uh, tak, jsme se, tak já jsem se vrátil do dětství někdy, když nám bylo prostě 8-10 let Tak jsme víkendy trávili Většinou prostě tady kousek uh, Na našich chalupách uh, Za zaputě, budějovicama A Uh, tam jsme měli takový jako malý dopravní hřiště a půjčovali jsme si tam uh, kolo, Ondra měl takovou závodku, já jsem měl zase takovýho toho cyklouša, cyklotrial, tak už tam jsme prostě jako započali nějaký jako takový ten sharing v tom smyslu, že jsme si navzájem půjčovali kola a na tom dopravním hřiště jsme si uh, hráli, tak to je takový vlastně úplně ten prvopočátek. Tak to, to jsem... už to znáte opravdu dlouho teda. <laughs> no, <laughs> jo, jo, to je to směhat. tak no. <clears throat> Super. A jak se staví k tomuhle nápadu město České Budějovice ke sdíleným autům? No, chtěl bych se říct pozitivně, ale samozřejmě ta spolupráce má ještě nějaké nějaká rezervy. Máme od nich určité výhody, můžeme parkovat v modrých zónách, být za nějaký poplatek. Město Budějovice ve svých strategických plánech má podporu carsharingu všude zakotvenou a snažíme se tu, tu spolupráci ladit. Takže nemůžu říct, že by na nás jako nějaký způsobem zanevřeli. Je to služba, kterou to město respektuje. ale dokázal bych si představit, že ještě to spolupráce jako bude uší a minimálně si tu službu řeknu, vezme jako za svý a bude ji i veřejně propagovat, protože ta služba je především o tom, že pomáhá městský dopravě, pomáhá prostě tý udržitelný mobilitě, prostě napomáhá těm problémům, který tady všichni máme, všichni známe, denně se s nimi potkáváme. Uh, a tohle je jeden z kroků, uh, neříkám, že to je všelék, ale jeden z kroků, jak třeba tu dopravě ulevit. Uh -huh. Vy jste říkal, že jste dopravní inženýr, uh, takže kromě toho, že jste jednatelé a go GoDrive, tak máte ještě další práci, anebo už to teďka nestíháte? No, je, je to tak, že my máme, my jsme plně oba v jiných oborech, Uh, každý máme svoji práci, uh, na to jsme uh, od svého, od rodin, dohromady máme sedm dětí, takže to nás jako zaměstnává, <laughs> taky, taky dost a, a když nás bude volný čas, tak, tak děláme sdílení auto v Budějovicích. <laughs> Aha, já už dělá to jako full time, takže tak to není úplně. Uh, jo, samozřejmě se snažíme, ale my máme kolem sebe strašně šikovný tým prostě uh, kolegů uh, a máme tam výbornou markeťačku, výbornou uh, provozní ředitelku, uh, máme tam Uh, brigádníky, kteří se nám starají o údržbu o těch aut uh, a tohle to je prostě jako obrovský tým, který, který vlastně jako dokáže fungovat bez nás na tý, na tý denní bázi. Takže my máme koordinační meetingy, když je nějaký v úvozovkách průšvih, tak samozřejmě jsme vždycky k ruce a bavíme se všichni dohromady potom i o těch strategických věcech. Jo, není to tak, že bychom to řídili my dva od stolu, to ne. Určitě je to, určitě je to spíš o tom, že ten tým vlastně jako to dokáže posouvat uh, dopředu a my, my se staráme vlastně o, tu, o tu, vizi a o ty, o ty, cíle, tak aby se prostě naplňovaly do budoucna. A to, co ano, by... A, a pozvánku do podcastu, tak <laughs> to vezmeme na sebe. Tak. Uh, no Děkuji, jsem moc ráda, že jste přijeli, opravdu. A vy děláte teda ještě co za práci, no? Tak a já, uh, já, jsem, uh, já, jsem, 15 let dělal v korporaci uh, jako produktáka. A uh, pak jsem naznal, že bude, že bude dobrý se postavit uh, na vlastní nohy, takže jsem z korporace uh, odešel. A jak říkal Ondra, protože auta jsou mým koníčkem, tak uh, já mám vlastně uh, takový jako malý showroom, uh, ve kterém prodávám auta a, a snažím se uh, schánět auta na míru pro, uh, pro zákazníky uh, po celé republice. Uh -huh, takže auto, rozumíte? předpokládám. Takže uh, auta jsou prostě můj koníček. Uh, takže uh, vidím, ano, ro myslím si, že jim rozumím a uh, i to potom jsem schopen pro promítnout do toho car sharingu, když se třeba bavíme strategicky o tom, uh, jaká auta budeme budeme dále uvádět na trh, nebo v rámci toho životního cyklu, některý auto už je starší, tak jakým autem jim ho nahradíme, tak, uh, tak díky, díky tomu, že mám vlastně jako tam to pozadí uh, z prodeje uh, nových nebo uh, těch aut, tak, uh, tak jsem schopen jako tam dát Nějaký, nějaký, optimální set, set automobilů, který potřebujeme. Uh -huh. A to jste vystudovali? Já čevou, to je Praha. Uh -huh. Tak já jsem studoval, já jsem, já jsem z Budějovic se podíval až na Moravu, já jsem studoval pět let ve, Lí ve Zlíně na univerzitě Tomáše Bati, uh -huh. uh, obor marketing management. Jo, takhle takže úplně na ty auta, hmm. uh, to byl spíš váš koníček, nastudoval jste automobil? Uh, no. Na právu, to, nebo něco, to ne, to ne. Ale samozřejmě, uh, že, se, že se prostě jakoby ty, ty teoretické znalosti uh, daly použít uh, v podstatě jako i v tom automobilismu, protože když člověk dělá, uh, když, má, když má člověk relativně malý podnikání, tak potřebuje mít prostě takový ty manažerské schopnosti a, a musí mít vhled i do toho marketingu. Myslím si, že je to jako by uh, superová kombinace, když člověk má technické znalosti a dokáže potom využít i, i, ty, i, ty, i ty obchodní znalosti, uh, které se, se týkají marketingu. Mm -hmm. A vy jako dopravní inženýr, jak byste zhodnotil situaci v Českých Budějovicích, co se týče dopravy? Říká se, že to je nejhorší město v republice. <laughs> je to tak? No říká se to, ale za mě to úplná pravda není, protože ty problémy jsou stejný jako všude jinde a uh, samozřejmě nás vždycky překvapí, že tady špička v pátek odpoledne, všichni lidí na chalupy a všichni jsou z toho jako překvapený, to se děje v celé republice. Uh, takže já to nevidím takhle, tak, tak špatně. Samozřejmě ty problémy tady jsou, uh, ale nevymykají se, se no, nějakému republikovému průmě, průměru. Mm -hmm. jo, takže mm, za mě uh, doprava budovicích jednoduchá není uh, a uh, jednoduchá nebude ani s těma stavbama, které jsou plánované. Uh, je to taková mantra, o které se mluví, až postavíme dálnici, postavíme různé tangenty, spojky, že se tady ta doprava vyléčí. Samozřejmě se nějakým způsobem tomu malinko pomůže, ona se jako přeplne jako z jednoho místa na druhý, uh, ale jako nečekám, že to v uh, nejbližší době se uh, jakoukoliv dopravní stavbu vylečí. Myslím, že ta cesta pro to, uh, s tou něco udělat, je právě nějaký alternativní přístup, je třeba právě ten carsharing, když se o něm dneska bavíme. Uh -huh. Uh, vy jste podporovatelé aut? Já teda osobně moc ne. Já třeba jezdím na kole, se snažím a městskou hromadnou dopravu. Uh, s tím letím bojujeme, že říkám, nastavíme tady do ulic jako nová auta a říkáte, jako vy lečíte jako, uh, množství aut dalšíma novýma autama. My samozřejmě jsme taky, nechci říct odpůrci aut, ale jako chápeme to jako problém. Samozřejmě moc aut je, je moc problémů a, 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 právě car nabízí lidem ty auta nevlastní, protože používání aut je naprosto jako legitimní potřeba. Samozřejmě tím, že by jezdili všichni s jiným automata, naprosto utopie, to tak jako není. Jde jenom o to těm lidem nabídnout to auto nevlastnit. Jo? A ten člověk, který to auto nevlastní, a legitimně ho samozřejmě potřebuje na dovolenou nebo s velkýma nákupama, nebo z nějaký potřebuje se dostat z místa A do místa B, kde nám mu nespojují přesně ty spoje, které on potřebuje, tak proto ten Karšenk je vhodný, ale samozřejmě to není pro všechny, že spousta lidí to auto opravdu nutně potřebuje. Otázka, si potřebuje dvě auta. Uh, otázka, jestli potřebují bydlet tam, kde bydlí, uh, uh, jestli když bydlí někde v centru, šir, šir, v tom širším centru nebo v tom úzkém centru, jestli třeba opravdu to auto potřebují. Uh, a my dáváme těm lidem možnost právě tuto službou to auto nemít. Mm -hmm. tak. No, no, já to, pardon, ano, no já to vidím podobně, jenom jsem chtěl říct, protože já žiju na půl v Praze, na půl tady na jihu, uh, tak často, často cestuju mezi, uh, mezi Prahou a Budilcema a za sebe já si fakt jakoby užívám těch možností, které dneska jsou. To znamená, když je potřeba, tak jedu prostě vlakem, klasicky nějakým spojem, ale někdy mi vyhovuje to, že, se, že využiju třeba spolízdy. Jo? To, je, to prostě jako taky superová věc, že člověk nemusí jet vlastním autem, protože, protože to úplně není ekonomický. Ale, ale, podívá se prostě zase do aplikace, najde si nějakou spolízdu uh, v vhodný čas a ta spolízda ho doveze, doveze sem. Takže těch možností je celá řada a my jsme tím car sharingem snažili se přispět jako, jako jednou, jednou z alternativ. Uh, jak to probíhá, že bydlíte na půl tady a na půl v Praze? Uh. To máte dva baráky? Nebo? Uh. Uh, jo, jak jsem, jak jsem vlastně říkal, že jsme vyrůstali uh, tady s, s Ondrou a ty víkendy jsme trávili uh, prostě na vesnici, tak oba dva, oba dva uh, máme stále uh, ty objekty, jsou to vlastně jako chalupy uh, tady kousek od Budějovic a, a protože máme děti, tak uh, prostě jako ty víkendy jsou úplně ideální na to uh, trávit je někde, uh, někde prostě mimo město. Takže, uh, takže já osobně, uh, moje děti chodí v Praze do školy, do školky, ale uh, jakmile prostě se blíží víkend, tak, tak žijeme tady. Mm -hmm. Takže, takže, takže pendleme skutečně mezi jako Budějovice a Prahou. Mm -hmm. A potkal jste včera nějaký traktory? Potkal jsem traktory a musím říct, že jsem nezažil klidnější provoz v Praze než včera. Teda. I když i když, bylo, i když byla magistrála svedená do jednoho pruhu, tak jsem projel všechny místa neskutečně rychle. Mm -hmm. Jaké byly vaše úplné začátky? Jaké bylo vaše první auto sdílené? Tak naše první auto byla uh, Škoda Fabie druhé generace. Uh, bylo to auto ondrovo uh, Ondrova manželky. Uh, my jsme se jí dovolili, Ondra se jí dovolil, jestli ho můžeme trošku trošku rozebrat. Uh, myslím, že na internetu kolují uh, kolují takové fotografie, tak jak to skutečně vypadalo poprvé, když jsme rozebrali celou tu palubní desku a, a namontovali jsme tam ty komponenty a pak jsme to dali, pak jsme to dali samozřejmě zase zpátky. Uh, a Tohle to bylo vlastně první takový pokusný auto, se kterým, se kterým jsme si to otestovali nejdřív my, Ondrova manželka, naši kamarádi a potom jsme, potom jsme přikoupili nějakých prvních, tuším, že to bylo 5-6 pět, pět, aut, aby jsme začínali s nějakou jakoby, trošku větší flotilou. On nedávalo nám smysl začít s jedním autem ani se dvěma, takže myslím, že jsme měli 5 nebo 6 aut. A, a kromě Fábí tam byl i nějaký Rapid a ty City Gočka, který máme do dneška, takový praktický malý, uh, malý auto do města. Mm -hmm. jo, my jsme jí to auto do původního stavu, akorát jsme jí museli pak nainstalovat tu aplikaci, aby to vyzkoušela a musela jít z nějakou úplatu, aby jsme i ty první vyzkoušeli, takže... takže měla, měla jezdila, mě, za, mě, za peníze. a otestovala nám to, takže tímto i děkujeme. a jak to potom pokračovalo? Jak dlouho třeba trvala to testovací období? To trvalo asi půl roku, my jsme vlastně to všechno dělali na koleni, jak tu aplikaci, tak vlastně ten hardware, software jsme vyvíjeli uh, sami, respektive nám k tomu pomohli tady kluci z Hluboký, jestli to se můžu, Cracking Bits, firma Cracking Bits, která nám s tím jako strašně moc pomohla, a nějaký způsobem jsme asi vlastně půl roku vlastně testovali takhle sami. A, a vlastně začali jsme tím, že jsme koupili tři City a, Ty jsme rozestavili různě po městě a čekali jsme, co se stane. Čekali jsme nějaký boom, byli jsme strašně nervózní, měli jsme linku připravenou. No a tři dny se asi nestalo nic, nebo čtyři dny, jako <laughs> nic se vlastně nestalo, nikdo o nás nevěděl. Asi čtvrtý den, teprve si to někdo půjčil, nějaký nadšenec, No, bylo to strašně pomalé ty začátky, samozřejmě. Mm -hmm. jo, to bylo hodně. Hodně takový skautský Jo, Ale my jsme se tam hodně naučili, vlastně, jak, spra, jak pracovat s marketingem a jak vlastně jako cílit, jak oslovovat ty lidi. A v té první fázi jsme prostě potřebovali, aby lidé o nás věděli, takže jsme chodili na různé události. Říkali jsme to známým, ti známí to říkali prostě jako dalším známým. a a tak jako se nabaluje prostě sněhová koule, tak se to, tak to začalo tak to začalo růst. Ale určitě to nebylo jako lusknutím prstů. A je to, je to asi stejný, jako když, když budu si chtít dělat reklamu na internetu a, a zaplatím si nějaké ty ad od Google nebo od Seznamu, tak taky prostě druhý den nebudu mít prostě tisíc zákazníků. Trvá to měsíce, než, než ty lidi to vlastně jakoby navnímají, a než zjistí, co to je za službu, než si to vyzkouší, než potom dají nějakou pozitivní nebo negativní referenci. Mm -hmm. Musím říct, že v tomto hodně pomohli tady obdělujících rekola. Jo, což je vlastně dost obdobná služba a těm lidem jsme to vždycky vysvětlili na tom příkladu těch rekol. Mm. Když se to vyfuguje, je to úplně stejně, akorát místo kola tam je auto. Uh, a, tím jsme to těm zákazníkům trošku přiblížili, protože, jak jsem říkal, před těma sedmi rokama málo kdo věděl, co je to car a když už viděl, co to je car sharing, tak nevěděl, jako, jak funguje. Takže to v tomto jsme měli jako, hodně, hodně, těžký uh, a museli jsme zlat, jako hodně práce <laughs> právě s tím marketingem to těm lidem vysvětlit. Dneska už uh, po těch sedmi letech můžu říct, že většina lidí jako ví, co to je a dost nás zná, což mě jako dělá radost. Uh, a dost nám jako jezdí, tak. Jo, mě se třeba líbí, když projíždíme tady má a, a moje děti vždycky koukají úplně uh, z oken, zleva, zprava a vždycky Tatínku, tamhle go drive auto. Je, tatínku, tamhle další auto. A tamhle v něm někdo sedí. <laughs> Kolik jich teda máte teďka? Teď máme uh, nějakých 23 aut, já tři, to nevím, pře já to nevím hmm. přesně, myslím si, že 23 aut. Hmm. A, a, a cíle dokonce do konce roku to zarovnat asi na těch, na těch, na těch 25. <laughs> Zároveň tam máme zpětnou vazbu už dlouhodobou uživatelů, zejména třeba od cizinců, že by uvítali prostě více aut s automatickou převodovkou, protože máme v současné době jenom jedno. Takže i na to se nyní soustředíme, že bychom pořídili víc aut v automatu, aby, aby to bylo zase pro klienty pohodlnější. A ještě máme na letní sezónu ještě pět elektroskútrů. To jsme taky vlastně tady republikuje unika, že jsme vlastně jediná služba, která šeruje jak auta, tak motorky v jedné aplikaci ale to je takový testovací jako zatím těch pěch motorek. asi jako není to úplně jako zajímavá služba pro budějce v tomto počtu, ale kdyby se to chytlo, tak bychom byli rádi. Ale to je sezónní zážitost. Uh -huh. a když jste nechali ve městě ty tři auta první, tak už fungovala aplikace a všechno jako to funguje teď? Jo, ale uh, samozřejmě bylo to taková ta beta verze, to znamená, my jsme chtěli, aby byla plně funkční, ale neměli jsme ji vyladěnou třeba designově, nebyla úplně uživatelsky přívětivá, takže my jsme, myslím si, že tři nebo čtyři roky jsme pracovali na tom, aby ta aplikace byla vlastně pro uživatele úplně jako uživatelsky přívětivá, aby, aby co na, na co nejméně kliknutí, kliknutí si mohli to auto zarezervovat, pak ho vrátit a i zpětná vazba teď za poslední rok nám říká, že zase ta doba jde dopředu a že, že je potřeba na tom pracovat vlastně jako na tom designu neustále. Takže zase přemýšlíme o tom, jak tam něco zjednodušit, jak tam něco vylepšit a jak jít vlastně s dobou, tak jak se vyvíjí prostě všechny aplikace. Uh -huh. A jak to teda funguje, když se to půjčit auto pro ty, co to ještě neskoušeli? Tak ta cesta je jednoduchá. Stačí si stáhnout naší aplikaci. Zaregistrovat se tam formou zadání m, dokladu, občanského průkazu, řidičského průkazu a kreditní karty, a čímž se stane člověk plně registrovaným, a na základě jako rezervační protokolu si půjčí auto, z mapy si najde tu lokalitu, která mu vyhovuje. Hmm. Čas je si teď nebo za hodinu a ta aplikace ho tím provede. V zásadě, když se rozhodnu si půjčit auto, tak. tak pět minut, deset minut, jedu. Hmm. Já si trochu že jsme to nemohli mít asi už jako jednodušší, protože zase um, legislativa a, nám a, říká, že my musíme u každým tomu uživateli, musíme prokázat, že skutečně má řidičský průkaz, že, hmm. že má platný občanský průkaz. Uh, a potom potřebujeme od něj vybrat ty peníze, takže, takže po, něj, po, po něm potřebujeme i údaje o platební kartě. To jsou vlastně tři věci, které v rámci té registraci zákazník vždycky nám musí dodat. A na základě toho potom je schválený uživatel a může s námi jezdit, hmm. jak říkal Ondra. Já si potom zobrazím jednoduchou mapu Budějovic a vidím, kde ty auta jsou rozmístěn a budu k tomu autičku, který je nejbližší. A nebo když se mi třeba nelíbí, protože je to třeba příliš malý auto, hledám nějakého kombika, tak se ve že chci, že chci kombi a, a, a zarezervuju si prostě auto, který potřebuju. Přijdu k autu, odemknu ho tím mobilním telefonem, sednu dovnitř, odjezdím si, co potřebuju a v rámci Budějovic ho můžu vrátit vlastně jakoby téměř kdekoliv. My jsme na začátku jsme začínali s tím, že jsme měli asi čtyři nebo pět zón a každé to auto patřilo do té zóny, takže bylo nutné ho tam vracet. Ale potom v okamžiku, když už jsme těch aut měli 15 až 20, tak jsme zjistili, že nahoděle ty auta nám stejně rotují po těch budějovicích a nevadí nám, že ti zákazníci si to půjčí v zóně A a vrátí, vrátí to v zóně B. Takže my jsme ty zóny zrušili Uh, nazývá se to volným car sharingem a řekli jsme, kdekoliv prostě v rámci té mapy uh, to můžete vracet. Takže, takže je možné, pokud si to půjčím někde na lidicky nebo u Rožnova, uh, tak to auto můžu vrátit třeba u Globusu na Voltavě. Nevadí to vůbec. Uh -huh. To znamená, že už teďka nejsou vůbec celé město, kde můžete vrátit uh, auto? Je to téměř celé město, ty okrajové části samozřejmě ne, protože protože nám tam ty auta potom jakoby zůstávaly, ale dá se říct, že to bude třeba z plochy města 70-80%. Ty nejvytíženější oblasti prostě i, i tam, kde nám zákazníci píšou, že, že chtějí zóny, tak pokud těch zákazníků je za nějaké období více, tak my ty zóny rozšiřujeme. Uh -huh. A kdybych si to auto chtěla počít třeba k moři, šlo by to? My to máme vlastně okrát omezený Evropskou unii, jestli se nepletu. Uh -huh. Takže když pojedete k moři v Evropské unii, tak můžete. Uh -huh. jet. A na jak dlouho, nejdíl se ho můžu půjčit? To taky není omezený. Samozřejmě ten systém korto-carsharingu je v zásadě krátkodobý, nebo ta myšlenka je pro nějaké krátkodobé výpočky, pro ty dlouhodobější. Tam máme různé typy balíčků který by vám vyhovoval, tak samozřejmě, kdybyste si to auto chtěl půjčit jako, už třeba na půl roku, nebo jestli jako míříte otázka tím tímhle směrem, tak už by to samozřejmě pro vás bylo výhodnější buď na nějaký individuální domluvě s náma, což je taky možný, anebo nějakou jinou službu, která jako tady ty dlouhodobý provozuje. Uh -huh. To je spíš uh, třeba, kdo si ho zatím počal na, další nej, dobu? Jestli máte nějakou statistiku, rekordy? My víme, že během těch, během léta hlavně, si to zákazníci poučují kolikrát navíc než na jeden týden, protože mají třeba dovolenou prostě 8, 10, 12 dní. Ty, ty balíčky zpravidla děláme tak, že, že jsou třeba jednodenní, dvoudenní, třídenní, čtyřdenní až sedmidenní. A pokud jsou právě jarní prázdniny nebo letní prázdniny, tak děláme nějaké specifické balíčky a v létě máme nejvíc zákazníků, kteří se na nás obrací a prosí nás, aby jsme jim připravili nějaký jako větší balíček. Takže my jsme schopni udělat kolusnutím prstu balíček na míru, jo? pokud zákazník řekne, potřeboval bych 12 dní a pojedu, pojedu někam do Chorvatska, takže potřebuju třeba 14-15 km, tak my takový balíček nachystáme a můžou ho využít i, i ostatní. A, takže já osobně si myslím, že jsme tam nejdelší výpůjčku měli okolo 12 dnů, asi, že to byla taková nějaká delší dovolená. Uh -huh. Uh -huh. A jak je to s tankováním? Musím to vrátit s plnou nádrží to auto? Ne, ne, My se snažíme, tím, že většina těch jíst právě taky krátkodobí, tak se snažíme, aby to ty naši zákazníci řešit nemuseli. Je to vlastně jedna z těch procesů, těch, těch servisů, kdy, kdy kolegové to objíždějí a tam, kde jako málo, málo polných mu tak to doplní. Aby jsme to nepřenášeli na to zákazníka, samozřejmě, když jede k tomu moři, nebo možná kolikrát i Praha zpátky, tak pro tyhle ty případy tam CCS karta, kde oni to naplní, jde to jako mimo jejich jakoby, M, platby za tu, za tu jízdu, uh, to je všechno na vrub té naší služby. Takže uh -huh. je takhle to řešený. A jsou nějaké problémy s tím, že vám to třeba lidi vrací ve špatném stavu, to auto, to špinavý a tak? Já bych řekl, že 95, možná 97% prostě zákazníků, a to musím zaklepat, uh, skutečně to vnímá jako benefit tu službu a nesnaží se to nějak obejít nebo jak to říct slušně, prostě očurat. Uh, takže, takže se k tomu chovají fakt jako velmi pěkně. Uh, no a potom, potom ten zbytek uh, bych řekl, že občas, občas jsou tam takový, jako někdo si potřebuje prostě uh, převést kočku nebo psa, tak tam po něm zůstanou třeba chlupy, on si to neuvědomí, uh, tak, uh, tak potom my to po něm vyčistíme, napíšeme mu uh, vlastně e-mail a upozorníme ho. Uh, že, by, že by, to měl dát do pořádku sám. Uh, a, ale s, m, v podstatě potom, potom tam máme třeba 2% zákazníků, kteří, uh, kteří, se snaží spíš jako přijít na to, uh, jak nám nezaplatit, jak to, jak to obejít. Takže, takže, my jsme se zase na ně za ty roky naučili uh, aplikovat nějaké mechanizmy, které by to zabránily. Ale v tom jsou asi v tom Česká republika specifická, a taková, uh, taková, zajímavá v tom, že, uh, že vlastně takové to obcházení uh, těch pravidel je naprosto běžný. No. Ale jak říkám, jako za, ty, za ty roky uh, jsme se tomu naučili nějak uh, čelit a myslím si, že, uh, že, jsme se s tím jako srovnali to dobře. Mm -hmm. no, ale je třeba říct, že ty lidi se k těm autům chovají jako líp, než jsme čekali. Jako spousta lidí nás do toho odrazovalo, říkali, jste blázni, tyto lidi jako zničí a to, co tam budou dělat, jak tam budou dělat, tak Samozřejmě nějaký ty extrémy jsou, tak je to prostě nějaká směsice lidí, který to používají, ale musím říct a v tom jako uvědět pochválit, že, a, že tam žádný extrémy jako nejsou a když jsme si třeba vyslechli od, od kolegů z, z těch pražských služeb, co se tam jako děje za příběhy, tak to my naštěstí tedy jako zatím potvrzovat nemůžeme a, a musím jako pochválit, že to ve směs jako funguje slušně a jak říkal Kuba, ty, ty, ty lidi z toho váží ty služby. Tak. Mm -hmm. Takže žádný uh, kuriozní případy zatím jste registrovali. Nebo že by nechal někdo něco v autě, třeba dítě? No, jako zapomenuté věci tam bývají, ale jsou to spíš brýle než dítě. Ti bychom vrátili. <laughs> Dobře, to, co teda nejzajímavějšího jste měli v autě po jízdě zapomenutého? Tak to se přiznám, že úplně, úplně nevím, že by tam bylo něco kuriozního, protože to by nám určitě kolegové jako, uh, z provozu dali vědět, jako, jako vtipnou historii dali jsme to určitě na Instagram, hmm. na sociální sítě. Takže já si nepamatuju, nevím, jestli to Já myslit, si pamatuju úplně z začátku, jak jako první takový případ byl, že my jsme tam měli taky držáky na telefony, nebo co jsme tam měli. Hmm a jednou nám jeden držák zmizel. A to bylo ještě jako v době, kdy ta služba ještě nefungovala tak hodně jako teď, takže jsme jako docela dobře věděli, kdo, kdo ty kdo jízdy předtím měl. Takže když jsme toho člověka skontaktovali, tak se nám omluvil, že mu ten držák spadl do tašky a že ho jako rád vrátí. No. Tak, a tak to se asi stává, ne? to <laughs> stává. Maximálně jenom za pět let, protože myslím, že se, že se tady ten případ už jako do téhle doby nestal. znovu. Mm. <laughs> Jaký vybavení kromě držáku na telefony v tom autě jsou? Třeba autosedačky je možný taky spoučit. Jo, máme, máme mm. určitý procento uh, vozidel, tuším, že jsou třeba čtyři nebo pět, to znamená zhruba 25 procent. Uh, ve kterém jsou dětské sedačky, jednak prostě takové ty klasické podsedáky pro děti 7 sedm od, od, sedmi, 7 od 8 let, ale taky jsme schopni tam dát i ty, i ty menší dětské sedačky nebo máme je tam zase v aplikaci v rámci té rezervace se člověk může podívat na výbavu každého toho auta a je, je tam přesně vědět který to auto má dětskou sedačku a jestli má tu malou nebo má tu velkou a pokud by zákazníkovi pokud by se zákazník chtěl koupit auto, uh, půjčit auto, ve kterém ta sedačka chybí, tak stačí zavolat na naší linku. A my jsme schopni, když, když to nebude prostě, když nám řekne za des, do deseti minut, když nám řekne s předstihem, tak jsme schopni my, mu to tam doplnit. Uh -huh. Stejně tak, stejně tak máme příslušenství uh, třeba příčníky, uh, nosiče na liže, uh, anebo takový malý stany. To máme ve spolupráci s jednou, s jednou firmou a ten stan se dá umístit vlastně na střechu auta uh -huh. a dá uh -huh. se v něm, dá se v něm přespat. Využívá to hodně zákazníků? Nebo je to novinka spíš? Uh, je, to, je to novinka. Uh, loňské léto jsme to, uh, jsme to poprvé vyzkoušeli, takže to byly nějaké jako jednotky kusů zákazníků. Myslím si, že všichni, včetně nás, uh, byli vlastně překvapeni, uh, že že něco takového jako existuje a že se to dá na relativně jako malé auto typu, typu Fabie dát a že se tam dá potom uh, ve dvou lidech přespat. To je taková ta konstrukce, jak dáte na střechu a to tam na tom autě musí být už namontovaný při jízdě, nebo se to tam namontuje? Uh, jo, my máme vlastně tu, tu společnost, se kterou spolupracujeme, uh, tak pokud ten klient o to má zájem, uh, tak oni mu to nainstalují a předvedou mu, jak se jak se s tím vlastně zachází. Takže není, není potřeba, aby ten uživatel uh, to složitě montoval, ale uh, tahle ta firma to zařídí. Uh -huh. A vy teda osobně používáte uh, GoDrive auta? No ona to třeba jako není pro všechny jako cílové skupiny samozřejmě je to jak jsme říkal jako pro hlavně pro mladí lidi kteří bydlí v centru většinou nemají děti nebo mají jedno dítě to auto je pro ně jako zbytečná záležitost. To je ta cílová skupina. Mně by se samozřejmě chtělo říct, že to auto využíváme, a, ale jak jsem řekl, jako já, mám, já mám čtyři děti, takže pořád dělám jako někde tato taxi. Já pro, mě, pro mě to auto je každodenně chlebem a používám ho jako ke svým podnikání. Takže Kuba si může říct něco, něco podobného. No, já tím, že pendlu mezi Prahou se, tak by to nedávalo smysl, ale v okamžiku, kdy přijedu třeba tou spolízdou nebo vlakem do Budějovic tak se mi to auto tady hodí, protože tu potřebuji vyřešit řadu věcí, potřebuji se podívat třeba i na chalupu tam něco udělat a to je pak jako hodně praktický a loni jsem to docela i kombinoval s těma skuterama, protože jsem potřeboval vyřizovat něco na náměstí, na finančáku a prostě věděl jsem, že když si vezmu ten skuter, tak tam vždycky zaparkuju úplně jako lusknutím prstů, že, to vždycky, vždycky si prostě jako to mísečko tam najdu, když to, když to prostě s tím klasickým autem člověk musí třeba oběd jednou, dvakrát blok, nebo to musí dát do parkovacího domu. Mhm. Jo, nicméně, když se třeba vrátím času, když, když jsme studovali na vysoké škole, nebo minimálně já, tak já už tenkrát měl svoje auto, protože jsem chtěl být svobodný, prostě měl jsem pocit, že to auto potřebuju. Uh, a dost jsme s tím jako jezdili na, na, Vailety a um, už tenkrát jsem jako dost využíval. Uh, nicméně, jako když to vyhodnotě zpětně, tak to vlastně byla věc, kterou jsem určitě tenkrát nepotřeboval a určitě mi to tenkrát stálo spoustu peněz, který jsem mohl třeba tenkrát jako studentem procentovat. A myslím si, že kdyby tenkrát byla taková služba, a to vlastně ještě nebyla ani v Praze, ale kdyby taková služba prostě byla, tak uh, zřejmě bych o tom uvažoval a možná bych si to auto tak ani nepořídil, protože uh, ty možnosti bych měl stejný, mohli bychom dál jezdit prostě na výlety se třema čtyřma a mohli bychom prostě ty věci, které jsme potřebovali dělat, ať už třeba vozit basy piva na, na Strahov a takovéhle záležitosti, které se byl dělají autobusem, tak uh, mohl jsem dělat lidma s dílnými autama a to auto jsem nepotřeboval. A to si myslím, že třeba teď chceme dát alternativu těm novým mladým, který se tuhle jako rozhodují, jestli to auto vlastnit nebo nevlastnit. Uh, samozřejmě dojde dojdou určitě časem do, týho, do toho stádia, kdy si to auto musí koupit, protože ta společnost je tak jakoby nastavená, ať je to s prvním dítětem nebo s podnikáním, nebo třeba s odstěhováním nějakého satelitu, to samozřejmě jo, ale jakákoliv doba, kdy se to oddálí, tedy ta leta potřeba právě za přičiněním tyhle služby, tak pro nás to bude jako velký zadosti ještě se vrátím k těm skuterům. Myslíte, um, že na tom umí jezdit každý, nebo na tom jste mi nějaké speciální <laughs> schopnosti? Uh, samozřejmě je to prostě elektroskuter stejně jako třeba elektrokolbežka nebo elektrokolo, když na to člověk uh, sedne poprvé, tak ho překvapí to, ta vlastně jako okamžitá reakce na, na přidání plynu, ten odpich uh, a my jsme si tomu toho vědomi, připravili jsme nějaké manuály, a myslím, že dvakrát za sezónu děláme vždycky nějaké školení, to znamená na sociálních sítích řekneme, kdo, kdo se toho trošku bojí, uh, přijďte prostě v ten a ten den tam a tam a my vám uděláme takové zaškolení, jak to bezpečně ovládat. Uh, naposledy jsme to, uh, jsme to měli Uh, někde tuším u, u Greenwaldovky, kde jsme měli nějaký, tam byl vlastně nějaký jako takový na dětský den, tak tam jsme, uh, tam jsme edukovali ty naše zákazníky, každý si tam mohl, uh, mohl s tím sedět. Uh, vozili jsme tam i děti, takže bylo to velmi příjemný a, a řada těch lidí potom jako, kdo tam přišel, tak řekl, jo já už se toho nebojím, je to vlastně jako relativně jednoduchý a musím si dávat skutečně jako jenom pozor na to, na ten, na ten odpěch, abych abych odpěch neudělal prostě v okamžiku, kdy zatáčím o 90 stupňů do zatáčky. Účastníte uh, se často takovýchhle akcí, jak jste říkal, od té třeba nějakých? Snažíme výhle. se, snažíme se. Díky naší marketeřce, která vždycky vyzobe uh, všechny zajímavé věci během toho roku, tak, uh, tak se snažíme tam mít prostě maximální účast a pro nás je to zase prostě takové jako PR zdarma, takže my si tam uh, účastníme a zase se o nás dozví uh, více lidí. Zvláště, že je to prostě lokální, v, nějakým, v nějaký lokální části Mhm. Uh -huh. A třeba někam rozšiřovat působnost, to nemáte v plánu? Máme v plánu, samozřejmě. V plánu? No, máme plány veliký. <laughs> <laughs> Ukáže se čas, co nám jako všechno dovolí. Uh, my v tom v car sharingu, v těm sdílení jako vidíme velkou velkou budoucnost. A, a v tuhle chvíli můžu říct, že ty Budějice jsou asi pro fungování takovýhle služby jako hraniční velikosti, měřitkem. Uh, ale jak jsem řekl na začátku, tak ve spoustě měst v Rakousku, Německu, Švýcarsku to funguje, daleko menších měst, čtvrtinových, polovičních, jako ve, skoro ve 100%. Uh, tak si myslím, že tenhle ten trh je otevřený, uh, ale ta společnost tomu musí dozrát. Takže samozřejmě my ty cíle máme, máme, když už nic jiného, tak minimálně ty edukativní cíle nějakým způsobem tohleto rozšiřovat do povědomí a když se to podcast s námi, tak budeme jedině rádi. Mm -hmm. Jo, já k tomu jenom dodám, že tím, že to řešení vlastně jsme si vytvořili my na louce s pomocí vlastně jako té firmy Cracking Waste, kterou tady Ondra on, on zmiňoval. Uh, tak je to naše řešení a my ho umíme vlastně jako přeprodat nebo přepronajmout, Umí ho, umíme ho zabarvit do barviček třeba jako jiného města nebo nějakého jiného subjektu. Jo, je to, je to něco, co se dá prostě škálovat a co, co se dá prostě jednoduše skopírovat kdekoliv, kdekoliv jinde. Uh -huh. A myslíte, že byste to časově stíhali ještě ke svým profesi? No, já si myslím, že jo, jak říkám, tak my máme perfektní tým, který funguje jako bez nás. <laughs> uh, <laughs> to to moc <nezníme> dobře. <laughs> pro ten tým to zní perfektně. <laughs> uh, tak si myslím, že v tomhle tom jako se necítím jako nějakou mezení. Mm. Jo, a my když, my když potom jako jsme v nějakým časovém prostoru, máme toho hodně, tak pak jsou to, toho ty víkendy, že jo, kde se jako společně s rodinama sedneme a zahrajeme si na kytaru a a poklábosíme si, opečeme si špekáčky a člověka spadne stres a těší se potom zase jako na ty další výzvy, takže to je moc fajn. To je uh, Vím, že podporujete taky uh, charitativní nějakou aktivitu v Českých Budějovicích? No podporem, tak samozřejmě tím, že jsme místní budějčáci, tak uh, samozřejmě na ty témata jako nejsou cizí, uh, takže se snažíme občas někoho podpořit uh, pravidelně podporem Arpidu, našimi prosincevými jízdemi, kde za každý kilometr jim dáváme korunu. A, a, když to nějaký akce, taky ty společenský nebo uh, to, Když jsme někam pozvaní, tak rádi prostě přijdem podpořit. No, no a docela, docela, nás žádají vlastně žáci středních škol, co mají maturitní plesy, na to, aby jsme jim dali třeba do tom boli nějaký, nějaký vouchery, takže to, to často děláme taky. Uh -huh. uh, máte teda samý Škodovky, je to tak? Máme samý škodovky. proč zrovna škodovky? <laughs> Protože to jako značka, která je tady braná jako, jako samozřejmě domácí, kvalitní, lidé jsou na to zvyklí, nebojí si ta auta počovat a mají tu značku důvěru. Takže my touhletou cestou jsme šli, nějakým způsobem jsme to na začátku takhle nastolili a snažíme se to, snažíme se to udržet. Mm. Uh, máte s, s touhle značkou nějakou spolupráci? Asi je to třeba, že když nich máte 23 aut, tak... Zatím nám žádný děkovný dopis neposlal. To je divný. No, tak na to, jsme, na to jsme jako relativně asi malí, ale uh, v podstatě uh, se značkou ne, ale tady s dílerstvím místním českobudějovickým ano, protože pokud potřebujeme prostě nahradit nějaký starší auto novým, tak nám vyjdou stříct a máme tam nastaven trochu lepší podmínky a, a to rufnu si říct, že nejlepší podmínky máme vlastně v té v době dodání, jo, že vždycky jsou schopni nám prostě jako víc stříct a dodat nám to auto podle potřeb na klíč. To znamená, když, když nahoru mi vypadne auto prostě a jeho potřebu za 14 dní, tak oni ho dokážou, dokážou sehnat. Uh -huh. Plánujete do budoucna rozšíření flotily o elektromobily? Tak my v současné době máme jeden elektromobil uh, v naší flotile. Uh, rozšíření v tuhle chvíli mm, neuvažujeme. Ta infrastruktura prostě ještě není zatím jakoby tak připravená. My jsme to tady měli. Uh, z jak máme to auto tři roky, čtyři roky, uh -huh. čtyři, čtyři roky, tak uh, jsme ho tady měli samozřejmě, jsme to chtěli vyzkoušet taky trošku z marketingových důvodů, aby si to jakoby, lidi vyzkoušeli, aby jsme si i my to nějakým způsobem otestovali. Před těma čtyřma rukama nutno říct, že to tady bylo takové, nějaký ne, zjevení, ale bylo to jako spousta lidí půjčilo jenom proto, aby si to, ale to vyzkoušelo je to vidět, že ten, ten trend těch elektroaut je strašně dopředu, že prostě teď už těch aut tady jako jezdí mraky, že už to zase tak jako moc zajímavý není a přesom ta infrastruktura proto ještě jako není tak připravená a nutno říct, že i my s tím jako máme samozřejmě víc práce, to někde jako nabíjet a, a, v důsledku nám to jako vygeneruje víc, víc jako problémů, než, než těch pozitivních přínosů. Mm -hmm. Proto jsou to jako takovou. Ale do budoucna uh, už bude zákaz výroby normálních aut, spalovacích motorů, tak uh, jak to vidíte? Tak samozřejmě se tomu jako rádi přizpůsobíme, no, nebo rádi takový stav je, to, to je jako politika vyšší, uh, jestliže to bude takový nějaký nařízení, tak my se k tomu jako podřídíme. Uh, nevím, třeba bude za 20 let jezdit vodíkovými a to. autama, bude. Hmm, to by bylo fajn. No, ale jo, jak říká Andra, samozřejmě prostě jako ten trend obecně v elektromobilitě tam je, a když, když prostě za 2035 by měl být zákaz výroby nových aut, že? takže tam bude tam bude nějaká setrvačnost, protože uh, protože ne všichni, ne všichni si budou chtít kupovat nový auto, tím pádem ne elektroauto, takže pořád to bude nějaký jakoby, mix uh, aut se spalovacím motorem a s elektromotorem a, a s hybridama. No a my určitě budeme prostě tím letím směrem. Uh -huh. A vy teď máte uh, ve flotile i nejnovější Fabie, je to tak? Uh, nebylo by výhodnější, když ty to počujete cizím lidem uh, mít tam spíš starší ojeté vozy? Tak zaprvé my těm lidem ty nové vozy chceme nabídnout, jako aby to byla pro ně uh, jako lepší nabídka, aby to bylo lákavější. Uh, a my máme od města uh, na základě té spolupráce v těch modrých zónách předepsáno nějaký průměrný věk těch aut, uh, což je myslím pět let. Což my teda máme, asi tím, že máme jako stále nový auto, tak jako ten průměr máme asi hodně mladý, teď, teď ho nevyzlavy. Uh, takže i z tohle titulu my bereme jako no, nový auta, aby jsme. Uh -huh. jako a je tam i praktická stránka věci, když to auto je prostě 4, 5, 6 let starý, tak je tam potom větší šance, že dojde k nějaký poruše a to samozřejmě nechceme, aby prostě uh -huh. jako klient na cestě měl nějakou závadu a musel tu cestu přerušit. Jo. Takže i z tohohle titulu to je potom jedno, jestli je to sdílen nebo nezdílen na auto, ale čím je to auto novější, tím menší šance prostě na nějakou závadu je, protože dneska je to prostě uh, prošpikované všechny ty automobily elektronikou. A, a, to je to, co se prostě tam jako nejčastěji může pokazit. A samozřejmě uh, ten zákazník potom z toho může být vyděšen, když se mu tam rozsvítí uh, nějaká, nějaká, kontrolka. Takže, uh, takže se snažíme i z tohohle důvodu mít prostě tu flotilu co nejmladší. Mm -hmm. No to super, že někdo se chce vyzkoušet jezdit znovu novou a nemůže si ji koupit, tak si ji jdu půjčit, ne? Tak je to jeden ze způsobů, jak začít jezdit s jinýma autama. A myslím, že podobnou službu by nabídli v tom dealerství, kdyby to měl jako vážný, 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 zájem, ať to klidně takhle zkusí. My samozřejmě cílíme, občas to jako vypadá, že, že těm lidem nabízíme jako tu automobilitu naším prostřednictvím. Jo. Ono to tak jako úplně není, že my třeba neříkáme prodej auto a, a jezdí stejný počet s naším autem. Ta výhoda toho carsharingu je v tom, že jakmile ten člověk to auto nemá, vy jste na začátku řekli, že nemáte ráda auta, nebo že k ním máte takový, jako, takovýhle vztah, tak to přesně neznamená, že to auto nepoužíváte, nebo že ho nikdy jako nemůžete použít a v okamžiku, kdy to, kdy to auto člověk nemá a má tu legitimní potřebu, tak přemýšlí nad, nad tou dopravou jinak. Jo, v tu chvíli, když mám auto před barákem, svoje auto, no tak vlastně ani přemýšlet nemusím, nebo většinou nepřemýšlím a do toho auta sednu, protože ho tam mám připravený v okamžik, kdy ho tam nemám. Tak si to právě rozmyslím, jestli půjdu pěšky, jestli půjdu na kole, jestli pojedu městskou hromadnou dopravou, anebo jestli si auto opravdu potřebuje, až teprve potom si to auto půjčím. Jo? A to je, to je smysl toho car sharingu, to je smysl uh, toho o, o té přepravě víc přemýšlet uh, a, a chovat se jako udržitelně, nejen k sobě, ale k celé společnosti. Uh -huh. uh, máte nějaké nabídky pro firmy? Uh, ano, máme. My tím, že jsme pláci DPH, tak automaticky prostě pro každou firmu je to výhodnější o, o, o sazbu DPH o 21 uh, A uh, máme tam i vlastně speciální balíčky, takže pokud přijde prostě za náma firma, uh, která, uh, která třeba pracuje v nějakém oboru, který je sezónní, a řekne: uh, Já bych si potřeboval půjčovat vaše auta pravidelně, ale jenom během té sezóny, tak jsme schopni mu připravit uh, nějakou individuální nabídku uh, na míru. Uh -huh. a, a když jsme nové tak poslední otázka. Jakou nabídku máte pro studenty vysokých škol vědějících? Uh, máme tam vlastně připraveny speciální slevy, je to 7% z, těch, z té standardní ceny nabízíme dolů. Takže byste to určitě doporučili vysokoškolákům, ať si půjčou vaše auta? Určitě bych to doporučil vysokoškolákům, aby si to půjčovali. Uh, já a uh, a asi hlavně i na vaší škole. Já jenom řeknu na vzpomínku krátkou. My jsme měli asi před čtvrt rokem, je to zpátky tady nějakou přednášku u vás na, na škole. Dále to byly témata podnikání v Budějovicích, nebo ještě kilo. Mluvili jsme tady o sdílených autech a o dopravě. A, a byla ta, byla ta třída relativně plná. Myslím, že tam jako bylo hodně desítek, desítek studentů. A já jsem se jich tam tenkrát ptal, jestli, jestli ví, jaký jsou dopravní problémy tady v Budějovicích. A, musím říct, že teda studenti jako hodně komunikovali, ale na tuto otázku jsme nedostali odpověď, že prostě ty studenti tam hromadně jako nevěděli, jaký jsou, nebo nedokázali pojmenovat, jaký jsou ty dopravní problémy. A, v zápětí, když jsem zeptal, kolik tam těch lidí přijelo autem, tak tři čtvrtiny těch lidí zvedly ruku, že sem na tuto školu jezdí, jezdí autem. Takže si myslím, že tady jako velký potenciál zákazníků. Já vím, že trošku je to tím umístěním té školy tady na té jako periférii s relativně nedobrou autobusovou dostupností, s tím tady si tady jako bojujete denně, takže on se to nabízí sem jezdit autem. Ale třeba právě pod na, naší službou už nebude potřeba to auto vlastnit, ale přesně jako přemýšlet, jestli je to opravdu každodenně potřeba jezdit do školy autem. Hmm. Vlastním. Vlastním autem. Taky se na to každý den ptám, když je to plný parkoviště. Já jsem chodím tak. pěšky na kole, na koloběžce, autobusem, jakkoliv jinak než autem a dá se to. No samozřejmě, že se to dá, samozřejmě, že se to dá, ale když budete mít vlastní auto, tak, tak to rozhodování každý den bude no. těžší. <laughs> Spíš je lehčí. A nebo lehčí, samozřejmě. Když prší. No tak ještě něco, co byste chtěli vzkázat komukoliv, kdo se třeba bojí si půjčit auto, že ho nabourá nebo že neumí svobat, obzvlášť ženský. Uh, tak určitě bych se uh, nebál tu naši službu půjčit, protože všechno je to pojištěné, je tam nějaká uh, stanovená spoluúčast s, s relativně mírnou hodnotou. Uh, a, a, ale to je každého zážitost. Rád bych apaloval, uh, nebo přimluvil se u té mladé generace k tomu, aby si opravdu rozmyslel, jestli to auto potřebuje nebo nepotřebuje. Samozřejmě dojdou jednou k tomu, že ho potřebují, ale otázka je, jestli je to nyní a jestli to ještě pár let nepočká. Jo. Jo. <laughs> ne, já jsem teď ještě přemýšlel o tom, o tom jako, čeho by se mohli bát a počítal jsem, kolik aut má našich třeba parkovací senzory. A musím říct, že pokud to není prostě to malé sidigoučko, tak vždycky jsou tam parkovací senzory vzadu a některé auta už mají i parkovací kameru, tak to je takové jako, že hodně lidí se bá, bojí potom s tím třeba parkovat, tak se nemusí bát, protože mu to vždycky senzor pípne a řekne mu, jestli, jestli je blízko překážky nebo ne. A uh -huh. nezaparkuje to samo třeba? Uh, samo to ještě nezaparkuje. Ne, škoda. Takže tak já se počkám, až ty auto budou parkovat sami a pak začnu jezdit taky. <laughs> tak jo, tak moc děkuju a přeji hodně štěstí podnikání. Děkujeme za pozvání. Děkujeme za pozvání. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou.